Je 5 hodin ráno. A půjdeme se podívat, jak to vypadá v lese. Jdem se podívat k posedu na louku, jak to tam vypadá. Většinou tam chodí divočáci a daňci. Občas je líška, tak se můžeme podívat, jestli tam náhodou dneska něco bude. Tam sedí krkavec na vrchu. Jdeme dále, tady máme strňátka pěkně, jak tady sedí. Za chvilku budeme na louce, tak opatrně. Daniela. Škoda, že jsme je vyplašili, to je škoda. No, už jsou pryč. Pod náma je Melčské údolí a Melčský potok. Máme štěstí, mufloni rodinka. Šikula. No, tady jsou 4 ovečky. Občas tu vidím lišku, jak loví, ale je možné, že bude v noře a pojí mladěta, těžko říct. No a máme štěstí, je tu. Co pak mi to cvrliká nad hlavou tady? Aha, čížeček. Krásně vylupuje semínka ze šišek. Jde mu to dobře. Tady jsme u jednoho z pramenů, který teče do Melčského potoka. To už jsme dole v údolí u Melčského potoka, který se po několika set metrech vlévá do řeky Moravice. Cesta končí, já myslím, že to byla příjemná procházka. Děkuji za sledování a mějte se hezky.